Zdravím vás, lidi. Jenom tak ve zkratce bych se chtěl ještě trošku vyjadřit k té včerejší Fialově cestě strašné a tomu jeho vláčku a podobně. Viděl jsem desítky komentářů k těmto událostem, k tomuto jeho výjezdu. A něco mě tam dost tak nějak vystrašilo. Viděl jsem desítky komentářů, kde lidi prostě diskutují o tom, proč tam jel, co tam bude dělat, jestli to má vůbec význam tam jet a proč tak riskuje a podobně. Typ této diskuze má něco společné. Tady ty komentáře. A víte co? Jednu věc. Všichni tyto, co píšou a ptají se, proč tam jel, co tam dělal a proč riskuje a podobně, všichni tyto lidi vlastně ukazují, že oni tomu skutečně věří. Že ten náš hrdina byl v Kyjevě. Oni tomu fakt věří. Nebyl tam. Kdo to jenom trošku sleduje a podívá se, má přehled aspoň maličko, každému hned musí logicky dojít, že tam nebyl. Je to jenom ojeb. Ojeb na lidi. Nic jiného v tom není. Já jsem to včera, když vyšla ta zpráva, že vyjel náš drsňák do Kyjeva, tak jsem to včera komentoval na Seznamu, protože málo kdy tam komentuju, ale tentokrát mi to nedalo, protože to mě pobavilo fakt. Tak jsem to komentoval, to bylo dopoledne a během možná 5-10 minut došel mail s tím, že mi to smazali a zablokovali mě na 30 dní. Odůvodnění, já to mám tady v mailu otevřené, abych to nějak neto, tak vám to přečtu. Odůvodnění je trolling, pomlčka. Je zakázáno opakovaně vkládat příspěvky, které jsou obtěžující a úmyslně narušují diskuzi s cílem vyprovokovat ostatní účastníky k neadekvátním reakcím. Takže to je důvod. Všichni víme, co je Seznam zač, že na Seznamu jsou povoleny jenom názory, ty správné názory. Nic jiného tam povolené není, prostě tam je jenom správný jeden jediný názor, hotovo. Tam nesmíte mít jiný názor. No a proč? Tady oni posílají v mailu vždycky i ten konkrétní komentář, tak vám ho přečtu, co jsem jim tam napsal. Cituji. A pak prý, kdo dělá hoaxy a z lidí blbce. Fiala se k Ukrajině ani nepřiblíží. Dojede maximálně do Polska na US ambasádu, kde je zašitý i sfetovaný hrdina Zelenský. Pak možná dají interiérové video, jak spolu za stolem zachraňují Ukrajinu. Konec citátu. Toto jsem tam napsal včera jako komentář, za to mě zablokovali na měsíc. A proč asi? Že by to už včera věděli, jaké video budou dávat dneska z toho Kyjeva? Alebo že bych odhalil nějaké jejich tajemství nechtěně, pravdu nebo tak něco? Protože jak víme, tak dneska, tak přesně jak jsem to psal, tak dneska přišlo zprávě video, interiérové video, od stolu, jak u stolu všichni rokují a zachraňují Ukrajinu. Fiala a Zelenský. Proč jenom interiérové? Já jsem teda žádné záběry zvenku neviděl, jenom interiér. Kdyby tam nebyl Zelenský, tak to klidně můžou natočit někde na Barandově. Jo? Ale Zelenský jim přeci nebude z Polska lítat do Prahy a zpátky, jenom kvůli tomu, aby se Šaškem Fialou natočil nějaké video. Takže Fiala jel do Polska,
neviem, jestli na ambasáde americké, anebo je už niekde v nejaké základne vojenské, americké, nemecké, nebo jaké, proste niekde tam je zašitý. Fiala tam za ním dojel, udelali nahrávku krásnou, sem v Kijevie, pozor, sem v Kijevie. Pak udelali tú peknú fotku v tom vagóne, dali mu ten blembák na hlavu, náhodou si tam s mobilem hraje. A to bylo pri už cesty zpátky, přitom ste tam mohli vidieť lúžka ani vôbec nepoužitá. Ešte sú tam ručníky, tak jak je tam obsluha dala. Takže pán Fiala asi celou cestu stál s tým mobilem. A tak to bylo. Takže som to vlastne už včera predvídal, jak to bude dneska vypadať, ty správy. A presne tak sa to i splnilo. Takže, nejvíc na to mne však, jak říkám, mrzí to, kolik lidí, proste im je to jedno. Oni sa nedívajú, co tam dávali včera, co tam dávali předevčírem, nedávajú si souvislosti dohromady nic, proste dneska napíšou, Fiala si odbiehnul na koloběžce niekam do Antarktidy a za 2 hodiny sa vrátil z kouly snehu, výborne, my mu to budeme žrať. Takže asi tak. Tak, ale teď vážne. Máme tu totižto jednu vec, ktorou nám podsouvají pomaloučku. Tady niekde vzadu, už ji má každý. Nenápadne a v tichosti, i když sa to tak nezdá, ale pomalu nám to podsouvají média, politici a podobne. A tým niečím sú biologické zbranie. Zatím sa to nezdá. Nejdřív sa Amerika s Ruskem obviňovali vzájemne. Tam mají takové chemické zbranie, tam mají biologické zbranie, tam toto, tam je vyvíjejí, tam je množí už a nevím co. Až najednou prišla tá situácia, když pani Nulandová niekde, ja neviem, na nejaké tej konferencii, nebo co to bylo, jakoby se přeřekla a vlastne přiznala, že áno, Amerika na Ukrajine má a financuje biologický výskum v několika laboratořích. Zajímavé je, že to financuje ministerstvo obrany americké. Proč asi? Takto to vyšlo, takto sa to akože provalilo. A odtedy je tak nejak ticho kolem toho. No, nic, proste to jenom zasunuli niekde tady lidem dozadu a je ticho. Takže tím vlastne priznali, že tam mají, ano, ty nejaké ty laboratoře a kde sa vyvíjí chemické zbranie a biologické teda hlavne. A to je zatím je to všechno. Jen je mi tak divné trošku, že taková politička, jak je Nulandová, která vlastně spolu s financemi Soroše a za pomoci CIA vlastně byla účastníci toho sestrojení toho ukrajinského Majdanu, protože to už každý normální člověk ví, kdo to udělal ten Majdan, kdo ho financoval a kdo to podporoval, kdo ho celý sestrojil, že takováto politička by udělala takové faux pas, že by prostě takto nechtěně prozradila něco takového, že by vlastně poškodila americké státy. To mi tam nějak tak trošku smrdí. Takže, tak jsem trošku zapřemýšlel a myslím nad tím dost často, co se tím může sledovat, co to může způsobit a podobně. Tak jsem si vzpomenul na Syrii, kde padaly ty sudy se Sarinem. Nic se nedokázalo, ale samozřejmě naše média vytrubovali do světa, to zhodil Putin, to tam, on to tam všecko a podobně. A tak jsem si dal ty souvislosti dokopy a
Přemýšlím, jaké to může být následky a co se tím může sledovat a podobně. Tak si představte, že může se počkat, až bude ten správný vítr. Pozor, toto nešířím žádné ty nějaké ty poplašní zprávy nebo tak, prostě jenom nahlas uvažuju. Počká se na ten správný vítr, na správném místě se ty bakterie, ty biologické všelijaké viry a nebezpečné, smrtelné, se prostě rozpráší, tak, aby to foukalo na Evropu. V tom momente někde vybouchne obrovská exploze, a je jedno, jestli tam vybouchnou pekárny, mlékárny nebo něco takového. To je jedno, co to tam bude. Důležité je, co řeknou média. A média, to si pište, že média napíšou a řeknou jednu věc. Rusko díky té Nulandové vědělo, co se tam vyvíjí, co tam je, jaké jsou tam nebezpečné látky a podobně. A přesto to Rusko prostě zbombardovalo některou z těch laboratoří. Unikly z tam a díky Rusku unikly z tam a všechny ty nebezpečné látky. A protože náhodou, prostě zhoda náhod byl ten správný vítr, tak to zaneslo všecko na Evropu. Samozřejmě, hned první jsou tam, je tam Polsko, je tam Slovensko, je tam Maďarsko. A když bude dobrý vítr, tak přes Slovensko to zajde až na Moravu, do Čech, případně až do Rakouska a podobně. Pak se možná splní ty flagrovy mokré sny o tom, jak lidi padají na ulicích prostě mrtví a už budou mít využití i ty jeho mrazáky. Možná si někteří říkáte, proč by to dělali. Vždyť tam přeci, tam je Čaputová, tam je Fiala, kteří jsou vedle sebe nacpaní v té americké prdeli. Jo, u Maďarů dobře, tam je Orbán, kterého nikdo nemusí, samozřejmě. Ale proč by to dělali Slovákům a Čechům? A vy si myslíte, že jim kurva záleží na nějakém Slovensku nebo Česku? Skutečně tomu věříte, že nějaké NATO nebo Američani se půjdou tam umírat za Slovensko nebo Česko? 95% Američanů ani netuší, kde nějaké Slovensko nebo Česko je. Možná někteří z nich by řekli, jo, to je nějaká díra tam v Evropě. A když nevěříte, že by nás obětovali, tak si vzpomeňte na takové pány, kterým Čaputová a Fiala nesahali ani po kotníky, jak byl Kadáfi, který byl taky kamarád s Američany. Jenže pak přestal poslouchat, tak vykonstruovali nějaké to povstání a nějaký ten lid ho prostě zlinčoval. Alebo si vzpomeňte na takového Husejna, Sadáma, který taky. Byl to miláček Ameriky kdysi. Všichni ho milovali, celá Amerika. Ale jen pokud poslouchal. Jak přestal poslouchat, vymysleli se chemické zbraně, bombardovalo se půl Iráku a milý Sadám skončil na houpačce. Tak. A vy si myslíte, že nějaká Čaputová by prostě pro ně něco znamenala, nebo Fiala, nebo tak? Ne. To jsou jenom ty užiteční blbci, kteří poslouží a jako náhle už je nepotřebujeme, tak se prostě buď se obětujou, anebo ať ten zbytek lidí, co nepochcípá, ten ať si dělá, co chtějí, pokud nestihnou zdrhnout někam. Takže asi tak. Takže začnou padat lidi díky těm uniklým virům smrtelným, které zaviní vlastně to Rusko bombardováním. A tím pádem už je
dôvod nejaký k válce s Ruskem. Americe nejde o nic iného. Oni proste potrebujú, aby sa to v Európe začalo mliť. Rusko s Európou jenom. Proč si myslíte, že došlo k tomu? Majdan 2014, to zorganizovala Amerika. Udiali to, štvali Ukrajinu proti tomu Rusku, štvali celou Európu, všichni proti Rusku a proti a proti a proti, furt a zbranie im tam voste a všetko. Proste podpalili oheň a když už to ten Putin nevydržel a vkročil na tú Ukrajinu, co se stalo? V tom momente Amerika udělala, my dáváme ruce pryč, my s tím nic nemáme společného. Požár založili a jako náhle splanul, my s tím nic nemáme. Teď už se rvete mezi sebou. Jenomže ten Putin, to je kurva, on to prostě nedělá tak, jak by oni chtěli. On neudělá tak, jak Amerika kobercové bombardování celé Ukrajiny prostě vyvraždí tam 100 tisíce lidí. On jde pomaloučku, prostě obsadí, co má, udělá, co má. A pak tu válku ještě nedej Bůh skončí. A na to je právě vhodné, na to jsou vhodné ty viry, ty biologické laboratoře a podobně. Takže Nulandová ne, že se náhodou přeřekla. Ona dala na vědomí světu, ano, máme tam ty laboratoře. A tím pádem dala najevo i to, že teď už i Rusové vědí, že jsou tam laboratoře s těma nebezpečnýma virama a podobně. A když to budou potřebovat, prostě některá z těch laboratoří vybouchne, protože to tam Putin hodil bombu a víry v ten správný vítr zajedou na Evropu. A už se to bude mlít. Prostě Američani, když se rozhodnou a když to hlavně potřebují, jo, tam bude válka, hotovo. Přesto vlak nejede, ani ten Fialův. Tam bude válka, jak se rozhodnou, tak tam ta válka kurva bude. A o tom to celé je. Až budeme všichni rýt v zemi držkou, až budeme žrát bláto a budeme na kolenou celá Európa, potom, to mají plán takto Američani, potom si budeme takto ruce medliť a tak a teď, až spadnou na kolena celá Európa, my tam přijdeme, hospodářská pomoc, všichni se nám zadluží a zas půjdou penízky, zas půjdou dolary a všecko a nás zachrání naši ekonomiku. A o tom to celé je. Ale jak říkám, já doufám, že se toho nedožijeme. A byl bych ten nejšťastnější člověk, kdybych se pletl. Já jen prostě dávám si dohromady maličkosti, souvislosti a přemýšlím nahlas. Nic víc v tom nehledejte. A toto je ta největší hrozba, co nám hrozí. A ten náš Šašek Fiala tomu jenom pomáhá. Nic jiného nedělá, jenom tomu pomáhá. On je takový Šašek, stejně jak Čaputová, že on o takovýchto plánech určitě ani neví. On hraje tu roli toho užitečného blbce, stejně jak Čaputová a podobně jim. Prostě dělají ty válečné štváče ve prospěch Ameriky. A serou na lidi, serou na všechno. Takže až začnou ty lidi padat na ulicích, potom si vzpomeňte na toto video. Ale já bojím se toho a doufám, že se pletu. Strašně rád bych se mýlil, ale mám takové tušení, že něco z toho biologii, i možná ne v takovém rozsahu, možná menší, ale něco tuším něco takového, takovou špinavost, protože to je prostě styl boje Ameriky. Vyrobit špinavost, svalit to na někoho, ať se tam porvou, ať se tam zabijejí a my potom přijdeme zachránci,
hospodárska pomoc a už vydelávame, už ide biznis, už to ide. Takže asi takto. Ešte musím říct jednu v dnešní době moderní takovou větu, která už protože tento náš chorý systém s demokracií nemá absolutně nic společného, už tady vládne totalita a diktatura, nehledě na nějaké si lidské práva, nebo to už je dávno všecko v prdeli. Je tu prostě totalita, jakou by nám mohli i komunisti závidět. A proto musím říct tu jednu větu, kterou už dneska říká skoro každý. Jsem proti všem válkám. Ať je ta válka tady, tam, nebo na druhé straně zeměkoule, mně je to jedno. Kdo mě zná, ví, že jsem byl vždy proti válkám. Takže to je ta moje obhajovací věta, kterou musí už dneska každý říct. Takže já se budu těšit a budu doufat teda, že se pletu, ale přemýšlejte nad tím, lidi. Tady to špatně skončí a já se toho nechci dožít. Mějte se a Pán Bůh s váma.